Dámy a pánové, vítáme vás u projektu Dreamcatcher. A do tohoto projektu jsme se přihlásili jako Fusion Sports Havířov. A co to ten Fusion vlastně je? Jsme parta mladých lidí okolo 40. Nám není 40, jenom je nás 40. Jemu je 40. Děláme taky hudební kempy, ale letos bychom moc rádi na turné do Anglie a Německa. K tomu, aby se tohle turné mohlo uskutečnit, potřebujeme trošku vaší pomoci, nebo spíš hodně. Podpořit nás je celkem jednoduché. Stačí otevřít odkaz, který vám pošleme, a zmáčknout kolonku Chci veřejně podpořit tento sen. Teď přichází ta důležitá část. Zobrazí se vám tato sdílecí tabulka a aby se váš hlas započítal, musíte změnit volbu sdílení z přátel na veřejný. Tato část je nejdůležitější, protože bez volby veřejný se hlas nezapočítá. No a teď už by se vám měla objevit zelená tabulka, která vám poděkuje za hlas. Všem, co nás podpořili A dali nám hlas? Děkujeme.